Mini RC model Bugatti Veyron. Dneska hraje DJ Radim. Všichni jdou s náma do Kalypsa. Víkend co víkend, skvělá zábava. Stačí jen přijít k nám do Kalypsa. Žádnej z nás nikdy tuhle show nevzdává. Stačí jen přijít, k nám do Kalypsa. Nymburk, Přerov, Sacka, Poděbrady taky, Milovice, Ostrá, Brno, jo to je někde jinde, Kolín, Krchlady, Stratov, možná taky Praha, Benátky, Semice, Lisa, všichni do Kalypsa. Všichni jdou s náma do Kalypsa. Víkend co víkend, skvělá zábava. Stačí jen přijít k nám do Kalypsa. Žádnej z nás nikdy tuhle show nevzdává. Tuhle show nevzdává. Tuhle show nevzdává. Stačí jen přijít.